stačil. Takže dnešní školení by se mělo věnovat pirátským předpisům a pirátským technickým systémům. Ovšem tohle obojí jsou jenom nástroje, které nám mají pomáhat, abychom efektivně konali to, kvůli čemu byla strana založena, abychom se efektivně drželi. Je, že kdybychom nějakým způsobem zprovoznili Mumble, takže by případně dokázala odpovídat na dotazy přes Mumble. Takže to je otázka na naše techniky. Asi spíš technika, která to umí, ale čili asi spíš ne v takhle narychle. Dobře, tak pokusíme se to zvládnout. Samostatně, a kdyby byly nějaké ožávé otázky, tak ji prostě zavolám. Ne, asi by mohla stejnou. Problém je v tom, že bez pořádného mikrofonu ona neuslyší půl toho, co říkáme. Tak, tohle ten mikrofon, ten zbírám pro záznam. A to by se museli všichni mluvit do mikrofonu, což je jako taky otázka, bo to kuchu. Diskuzi rád mě přijde, jo? Ono by to šlo, ale to by se to mluví. Tak asi spíš ne, zatím a uvidíme. Takže se vrátím tomu, co jsem nakousl, čili předpisy a technické systémy nám mají pomáhat v tom, abychom konali podle principů, na kterých pirátská strana stojí, takže si připomeneme aspoň ty, kterých se pak ty předpisy a systémy budou nejvíc dotýkat, to je svobodné šíření informací, transparence, kontrola volených představitelů a ochrana soukromí. Toho všeho se nějak dotkneme, jak u těch jednotlivých předpisů, tak systémů. No, to, co vidíte na obrazovce, to je trochu postarší diagram struktury strany, kde v téhle chvíli si musíte místo finančního odboru představit kancelář strany, nebo finanční odbor jsme zrušili před několika měsíci, a místo těch tří komisí si představit garanty a gesční rezortní týmy. Čili takhle nějak naše strana funguje, je tedy rozdělená na výkonnou část, což je republikové předsednictvo, odbory a kancelář, část zákonodárnou v podstatě a programovou, kam spadá republikový výbor a ty rezortní týmy programové, a část soudní, kterou tvoří rozhodčí komise a kontrolní komise. No a nad tím vším je celostátní fórum jako nejvyšší orgán strany. Základním předpisem, tak všechny vnitřní předpisy najdete na wiki stránce, která by je měla jakž tak přehledně zjmenovat. Základním předpisem jsou samozřejmě stanovy, které by minimálně všichni volení představitelé strany měli znát aspoň do té míry, nenutně z paměti, ale měli by vědět, kde co v nich najdou v případě potřeby. Protože od těch se všechno odvíjí a jakýkoliv nižší předpis přijímaný a jakékoliv usnesení nesmí být nikdy se stanovami v rozporu. Další důležitý předpis, hlavně tedy pro naše oblastní předsednictva, je organizační řád a jeho součást zásady týmové spolupráce, které slouží jako vzorový jednací řád pro oblastní fóra. V poslední době spousta oblastních fór si vytváří vlastní jednací řády, protože ty zásady týmové spolupráce jsou natolik obecné, že jim neúplně vyhovují.
tam by ale bylo dobré, aby se tyhle ty snahy nějak koordinovaly a synchronizovaly, protože jinak budou ta oblastní sdružení několikrát opakovaně vymýšlet kolo a je to zbytečné pálení času, který by se dal strávit užitečný. Takže tady bych poprosil zejména koordinátory, aby se pokusili nějak se vzájemně v tomhle směru propojit a dohodnout, a abychom se pokusili potom vytvořit nějaký zastřešující jednací řád, který by byl vyhovující pro všechna ta oblastní sdružení. Bude to lepší, než když bude několik, až několik desítek samostatných jednacích řádů, každý trošku jiný, a pak se v tom nikdo pořádně nezorientuje. V organizačním řádu tedy jsou hodně důležité tady oblastní úrovně, kde jsou zhrnuty úkoly, pravomoci a povinnosti oblastních sdružení a oblastních předsednictev. Takže to by měla opravdu mít všechna oblastní předsednictva důkladně nastudováno, aby potom nedocházelo k nejrůznějším chybám, třeba při jejich jednání, při převolbách předsednictev, při různých usnášeních a podobně. Jakože těch různých chyb jsme už zažili spoustu. Když sice se nemají moc uvádět negativní příklady, spíš pozitivní, ale bohužel jeden odstrašující příklad z nedávné doby máme, to je místní sdružení Jindřichův Hradec, které dospělo až k tomu, že bylo krajským sdružením zrušeno pro trvalé nedodržování předpisů. Jsme načukli to usnášení a rozhodování, tak volení představitelé, ti dle našich předpisů hlasují veřejně jmenovitě, pokud možno na našem internetovém fóru, které je základním informačním a komunikačním kanálem, nebo by aspoň mělo být. Zatímco oblastní fóra i celostátní fórum hlasují to většinou tajně, respektive tajně se vždy hlasuje v personálních otázkách a také kdykoliv o to některý člen požádá, takže standardně to funguje tak, že to tajné hlasování probíhá automaticky. A také vzhledem k tomu, že na celostátní úrovni už povinně používáme hlasovací systém Helios, na krajských úrovních a místních je zatím dobrovolný, ale brzy na něj také přejdeme povinně, jenom ještě musíme doladit několik technických drobností, aby nás nepotkala nějaká nečekaná překvapení potom při tom hromadném rozšíření. Tak, vzhledem k tomu, že už jsem tady takhle několik systémů probral, tak možná dám prostor pro dotazy k ním. Mě by zajímalo, že jsou nějaké pravidla pro tvorbu těch místních řádů, nebo jestli to jenom jede prostě na věci, když se podmínkou, aby to neodporovalo stanovama, nebo jaký je tam? Podmínkou je, aby to neodporovalo stanovám a organizačnímu řádu. A samozřejmě by se to nemělo jako příliš odchylovat v těch základních principech ani od jednacího řádu celostátního fóra, protože pak by to mohlo vést k různým komplikacím. Tady byl dotaz? Už si to mám zpovědět. Ohledně toho jednacího řádu. Ano. Já jestli bych ještě mohla k tomu jednacímu řádu. My si zpracováváme Libereckým kraji, máme ho teďka připomínkování. A vlastně, co nás vedlo k tomu, abychom si vytvořili svůj, je, že nás je tak málo, že potřebujeme snižovat vlastně počty, aby bylo něco odhlasovatelné. Jo, že tam je počty, dny a počty vlastně, jo, dny a počty, no. A teďka to neříkám asi úplně správně, protože to nepřipravuju, já to připravuju Honza Templok, ale abychom vlastně mohli jako operativně pracovat, tak si tam
pro hlasování. Já myslím, že lhůty jsou v těch zásadách týmové spolupráce poměrně jako přiměřené, tam je na tu rozpravu 5 dnů, což bych řekl, že je adekvátní. No, a já vy byste potřebovali ještě kratší? No, asi nevím. No, navíc oni umožňují rozpravu zkrátit, případně hlasovat úplně bez rozpravy, pouze s tím, že v takovém případě je nutné mít mezi možnostmi i možnost pokračovat v rozpravě. Ale je možné si tu lhutu v případě potřeby zkrátit. Když už jsme u těch hlasováních, tak samozřejmě nikdy nelze jít proti základnímu principu, že každé rozhodnutí musí být schváleno nadpoloviční většinou hlasujících. To je věc, od které taky není možné se ve vlastním jednacím řádu odchýlit. Nějaké další dotazy? Hlasování k Heliosu? Já bych měl dotaz k těm komisím, který byly na tom grafu v začátku, protože jsem nikdy neslyšel. No, což mě podhodlím, to byly komise, které v podstatě takové dílčí programové komise, které byly založeny při vzniku strany, fungovaly, myslím tak, 2-3 roky a pak byly nahrazeny systémem garantů. No, takže jako už neexistují. Čili ty už neexistují, to je ano. To je historický relikt, proto jsem na ten graf ani teďka moc nikde neodkazujeme a bylo by hezké ho předělat tak, aby odpovídal současné struktuře strany. Ano? To znamená, že garanti jsou poslanci, říká to správně, to bylo s poslaneckým klubem? Ne zcela. Existují garanti, kteří jako byli ještě před tím, než jsme se dostali do sněmovny, a potom každý rezortní tým má takzvaného gestního poslance. Protože je dobré, aby v tom týmu fungovali aspoň 2 hlavní lidé, aby tam byla určitá zastupitelnost a podobně. Čili ve většině těch týmů je jednak garant, jednak gestní poslanec. Ano? Spíš jenom technickou, všichni do CEPICu tak se napsali. Aby se nestalo, že jsme obětovali levé křídlo. Ano? Je někde zpracovaný návod pro případního administrátora těch hlasování? Určitě ano. Ano, na Wiki je sekce AO/Návody. To na ní přepneme. Samozřejmě velmi jedná otázka. Tam je spousta návodů a tady máme technické hlasovací systém Helios a právě tam máme hned 3 návody. Návod, jak z Heliosu hlasovat, návod, jak v Heliosu hlasování vytvářet a spravovat, a návod pro takzvané trustees, což jsou lidé, kteří se starají o větší zabezpečení toho hlasování tím, že mají svoje šifrovací klíče, aby všechny informace, které mají být utajené, tak byly. Máme tam tabulku dobrovolníků, které je možné oslovit, když budete potřebovat pro svoje hlasování nějaké trustees. V souvislosti s touto tabulkou bych vás poprosil, aby ty kraje, kde ještě žádné trustees tady nemáme, tak aby pokud možno se pokusili nějakého trustýho, aspoň jednoho. Ano? No, měl by být aspoň jako trošku technicky zdatný, což se od pirátů sice všeobecně očekává, ale máme. Když to bude ajťák ideální, podstatné je, aby si uměl vygenerovat ten šifrovací klíč, uložit si ho a pak s ním dál pracovat. V tom návodu je to poměrně podrobně popsané, takže středně zdatný ajťák by s tím neměl mít problém. Kdo chce pizzu, tak se všichni napsali a já jim to můžu obětat. Já jsem ještě nevím.
Myslíte, že jako hladový bych vám toho odpoledního znovu chtěl. Kteří se mi ozvali. Pokud funguješ v lokálním kraji jako trustý, tak je to v pohodě, ale nenaházet se. Trustý znají. Nemáte tam někdo pizzu a nesníte jen půlku? Já bych se někomu přepařila třeba. No jsou tady tři půlky volné. Jsou tady, jo, super. No tady vidím prostě nějakou napsanou a je tam jenom jeden člověk umí, takže se k tomu dá. Děkuju. No, dvě pizzy na jedna pizza na dvě osoby. Dobrá, tak ještě něco k hlasování a k jednacím řádům a k tomuhle tématu? Na jednu kvěru nebo na půl druhé? O, na jednu. Na jednu. No, protože ten hlas bude no? Povinný i pro místní fóra. Je to zbytečný, jako, že je pro ty místní fóra, je to fórum, je to jenom věc jednodušší. Kdybych se nedělal, kdyby to šlo nejdřív přes krajský. No, a ano, další ano, může to samozřejmě jít touto vlnou, ale prostě cílem je na ten Helios přejít úplně, protože hlasování ve fóru je pořád taková nouzovka a čistě technicky nedá se u něj zajistit bezpečnost a anonymita. Musíme věřit našemu technickému odboru, protože kdokoliv má přístup k databázi fóra, tak by se mohl podívat na hlasování do té míry, jak kdo hlasoval. A nedá se zařídit, aby to tak nebylo, protože prostě fórum to neukládá zašifrovaně ty výsledky. Technicky za to takovým člověku nic nehrání, pozměně někdo hlasování a technicky to nehrání. Myslíš jako ve fóru? Technicky by šlo, pokud někdo mám přístup. Ano, technicky by šlo i pozměně hlasování, tam by pak samozřejmě se na to dalo náhodně přijít, když by se někdo díval na svůj hlas a viděl, že je jiný než to. Martine, a dá se to zpětně, když máš konkrétní hlasování, kterého předpokládá, že bylo v jedné části změněné, tam byly došlo ke změně hlasu, tak lze to nějakým způsobem zjistit zpětně jenom tím, že tam prosovíš nějakým čase prostě nějaký třeba hromadní změny? A myslíš teď fóru nebo Helios? Na fóru. Na fóru. No na fóru to můžou zjistit technici z logu databáze, že tam docházelo k nějakým nežádoucím zásahům, to by měli být schopni zjistit. No tam to zase záleží na tom, jak úplně to rozlišně dělá, pokud jenom právě do databáze, ale pokud to bylo nastavené dobře, tak se to dohledá, že někdo prostě provedl na nějakém řádku změn. Pokud ten člověk to dále chytrý a použije k tomu procedury, který používá samotný fórum pro provádění těchto změn, tak to bude protože by se to v podstatě tvářilo jako, že někdo skutečně odhlasoval takovým a takovým způsobem. Když ten člověk nebude blbej, tak to udělá tak, že na to opravdu jako skutečně. Čili Martin Rejman. Co? Když jsi nekoval na hlasování, tak Martin Rejman. Proto chceme ten Helios nasadit postupně na všech úrovních, aby jako tohle riziko eliminovalo z těch obou stran. Aby ta hlasování nebylo zmanipulovatelné a jednak, aby prostě nebylo možné obvinit naše techniky, že ho zmanipulovali, přičemž, jak tady zaznělo, oni se proti tomu nemají jak bránit. Ano? Já
To samozřejmě můžeš, protože v Heliosu se vždycky počítá poslední vhozený lístek. Je jedno, kolik tam hodíš, počítá se ten poslední, který tam hodíš. Což je dáno tím principem Heliosu, který, no konec konců i ve foru máme možnost změny hlasu, čili prostě můžeš taky hlasovat znovu a ten hlas změnit. A v Heliosu tam on prostě uloží tvůj zašifrovaný lístek a když tam hodíš nový, tak to prostě přepíše novým zašifrovaným lístkem. Ano? Když je to místní předsednictvo, hlasujeme o přijímání nového člena. Je to tím pádem personální otázka. A když to teď děláme na fóru veřejně. Předsednictvo hlasuje jako volený orgán vždycky veřejně. Jasně, tam se, tím pádem tam se nejedná o personální jakoby věc a nebude to ani do budoucna. Ne. Hlasování v personálních otázkách tajné se týká výslovně oblastních fóra, celostátního fóra. No? Volené orgány hlasují povinně vždycky veřejně. Je tam teda jedna výjimka, že pokud by je to hlasování mohlo vystavit nějakému nebezpečí, tak je možné hlasovat tajně. Ale to není přijímání členů. Jednou se to použilo při nějaké citlivé kauze, která byla takové té hraniční šedé zóně zákona. Když jsme se chtěli snažit vyvolat nějaký precedentní spor, to rozhodnutí republikové předsednictva bylo hlasováno tajně. To je druhá věc, ale to je zase něco jiného, to je... Pro případ systémy kauzy, protože samotný zveřejnění by mohlo nějak odpojit krát. Ano. Takže se prostě zveřejní až tehdy, kdy už nehrozí... Ale to je potom zveřejnění toho jednání, že jednání, ať už prostě fóra nebo voleného orgánu, tedy předsednictva, může probíhat v uzavřeném režimu, pokud by předčasné zveřejnění ohrozilo tu záležitost, ve které se jedná. Nicméně je povinnost to zveřejnit ve chvíli, kdy důvody utajení pominou. Systémy stranický... Ne nutně, systémy stranický na to jsou připraveny do té míry, že pokud potřebujete, tak můžete mít, a některé kraje to mají a dalším to konec konců plánujeme založit, můžou mít fórum, které běží právě v tom uzavřeném režimu a které prostě není veřejně vidět a v tom můžou tedy probírat ty citlivé věci, které nesmí uniknout předčasně a ve chvíli, kdy ten důvod utajení pomine, tak se prostě to vlákno z toho fóra přesune do veřejné části. A podobně třeba, když takhle potřebuje jednat to předsednictvo, tak aby nebylo nutné ještě i pro předsednictva vytvářet speciální uzavřenou sekci, má ji třeba republikové předsednictvo, ale abychom ji vytvářeli pro každé oblastní předsednictvo, to by toho bylo přece jenom na tom fóru moc, navíc ta oblastní předsednictva zas tak často v tom uzavřeném režimu jednat nepotřebují, tak je možné využít Redmine, k němu se ještě pak dostaneme podrobněji, a založit si ten úkol jako takzvaný soukromý, pak ho zase veřejnost neuvidí, uvidí ho jenom ti, kteří ho vidět mají. A poté, co důvody pro uzavřenost pominou, tak se ten úkol odnastaví jako soukromý a je zveřejněn. Takže tím jsme vlastně probrali i ta uzavřená jednání a další principy, takže ještě nějaké dotazy? Jinak všichni v podstatě v Heliosu hlasujete, nebo byste aspoň hlasovat měli, takže žádné komplikace s tím nemáte? Ne.
napadlo mě, ale neměl jsem ještě čas to probírat, to je spíš na, na Martina, že je to poměrně hodně kroků a to hlasování, že tím, jak je to zabezpečení, tak se tam neustále ověřuje a potvrzuje, že ta vůle toho je to hlasujícího a na konci je pak ještě jedno přihlášení. No, to přihlášení na konci je jenom, když na začátku přihlášený nejsi. Pokud přihlášený jsi, tak, tak to... Nicméně, pokud hlasuješ třeba ve dvou hlasování, že taky na konci odhlásí, takže do druhého seš nepřihlášený. Ano, to je pravda. Myslel jsem totiž na to, že máme, že už teď je poměrně hodně lidí, kteří nejsou úplně technicky zdatní. A narazil jsem na to, že mě jako na to upozornil už jeden člověk a sám jsem si dokonce jednou v jednom hlasování hloupě nabije, že jsem nedokončil všechny ten konkrétní člověk, se kterého jsme jako nedošlo, že vlastně tam ty další kroky jsou ještě povinný, si myslel, že už má odhlasování. Čili nezmáčkl závěrečné velké modré tlačítko no, za tento lístek. Respektive zase on se už ve chvíli, kdy jako vybral hlasy, potvrdil a myslel si, že má splňovat. Čistě to jenom do toho na opravit ty vodotky tak, aby tam někde na to lidi řvalo, že jako ještě nemá čtvrtý krok, jo, čtvrtý krok zpěti, že už ještě nemá hotovo, jo. Ale to není, to není věc. Jo, zkusit to. Tam je problém v tom, že každá místní úprava Heliosu se pak může tlouct s tím, když přijde nějaká aktualizace v tom originálu, že pak to musíme složitě zase jako sjednocovat s našimi úpravami. No. Čili už samotný ten fakt, že Helios není správným způsobem připravený na překládání, nám přivodil spoustu trablů a pokud dojde k nějaké úpravě v té části, kde se zároveň překládalo do češtiny, tak z toho mají naši technici těžkou hlavu, protože to musí složitě napravovat. Tam byl nějaký dotaz? Ne, jenom jsem upozornil, že stejná zkušenost v Královéhradském kraji, že prohlášeno, že si mysleli, že už máme hlasovaný a no, proto je to jištěné, nebo aspoň... Ale tam ten konec je opravdu zmatečný, kdy si ten člověk už může myslet, že má odhlasováno. Proto tam jsou dva způsoby kontroly. Jeden je ten, že když člověk odhlasuje, tak by mu měl přijít potvrzovací mail, že odhlasoval. A druhý je ten, že se může podívat na seznam voličů na hlasování, najít si tam sebe a zjistit, jestli tam skutečně u sebe má kód pro sledování lístku a pokud nemá, tak to znamená, že jeho lístek nedorazil do urny. Ale předám tedy technickému odboru podnět na případnou úpravu těch hlasovacích oken, aby bylo ještě zřetelnější, že proces nebyl dokončen. Zvětšit závěrečné tlačítko. Zvětšit závěrečné tlačítko na celou obrazovku. No, to je otázka, jakým způsobem to tlačítko je koncipované, protože když pak někdo bude hlasovat na mobilu... Čili mít tam jako zřetelně psáno krok, tolikáty z tolika. Ale říkám, hlavně se o tom musím někdy pobavit, protože právě nevím, co všechno do toho Heliosu vůbec dokáže dostat, aby to z toho nebylo hlava. Tak, pro změnu se zeptám já, kdo tady z vás má zkušenosti i s vytvářením hlasováním Heliosu? 1, 2, 3. Dobrá, tak jako... Jak už tu zaznělo, pokud jste na krajských úrovních, tak vás to bude brzy čekat povinně, takže čím dřív si to začnete zkoušet, tím líp pro vás. Takže jo, jsme tedy zřejmě vyčerpali.
Jo, ještě taková důležitá poznámka k tomu přihlašování obecně, protože momentálně máme v podstatě tři způsoby různé přihlašování. Jeden je jenom do fóra, klasickým přihlášením. Druhý je naše současná centrální přihlašovací identita, přes kterou se teďka přihlašuje do nalodění, do proplácení a nedávno to bylo zprovozněno i do Redmineu. A třetí způsob je předchůdce té centrální identity, Pirate ID, přes které se ještě přihlašuje do Heliosu a na Wiki. A proč o tom mluvím, je ta důležitá věc, že když jste přihlášení v Heliosu odhlasujete a ten Helios vás odhlásí, tak ale pořád zůstanete přihlášení na té centrální identitě, což znamená, že pokud prostě pracujete s nějakým systémem, třeba v ne ze svého stroje, ale prostě z nějakého sdíleného nebo dokonce v internetové kavárně, tak si musíte dávat pozor na to, abyste se odhlásili i z té centrální identity, protože když byste odešli a zůstalo vám tam to přihlášení, tak pak může někdo jiný z vaší identity natropit pěknou neplechu. Takže ta centrální identita má jednu výhodu, že cílový stavem je, aby se přes ní přihlašovalo do všech našich systémů, nakonec i do fóra, které je na to už připravené, jenom ještě prostě nebyl čas dotáhnout implementaci přihlašování přes centrální identitu. Ale zase je ta nevýhoda, že když se odhlásíte z jednoho z těch systémů, tak to neznamená odhlášení z té centrální identity, čili na to si pak musíte dávat pozor. A ty se přihlašují do té identity? Do té identity se přihlašuje tady na autopiráti.cz. A většinou, když se přihlašuješ do nějakého z těch systémů, tak on tě automaticky nasměruje na tu identitu a jakmile se přihlásíš, tak tě to vrátí zase zpátky do toho systému. Čili třeba tady proplácení, když prostě se budu chtít přihlásit, ale tak... Možná jako drobnost, nebylo by výhodnější jakoby hlediska té bezpečnosti, aby když už se třeba na to Heliosu odhlásil, mě to hodilo na tuhle stránku autopiráti, aby si zkontroloval, že jsem odhlášený skutečně i z té identity, když pracuji na nějakém stroji v té kavárně. Protože to je neuhýdatelné, že to je jako nevědět. Rozumím, taky to předložím jako podnět technickému odboru. To přesměrování jenom je minimální zásah do té struktury toho programu, že... Ono většinou vám to hlásí právě v té aplikaci, že odhlášení, ale zůstává přihlášena vaše centrální identita tam. Čili třeba nalodění nebo proplácení vám tohle to oznámí. Nepřesměruje vás to, protože to zase není úplně žádoucí chování, aby prostě vás to z té aplikace dohodilo někam jinam, ale dávám to na vědomí, že v té centrální identitě ještě můžete být přihlášení. Čili můžu se zkusit domluvit s technickým odborem, aby to dával na vědomí, případně ještě trochu důrazněji, nebo tam zdůraznil, pokud jste na nějakém sdíleném počítači, tak doporučujeme se z té identity odhlásit. Ano? Zjednodušit ten režim dvojí identifikace, aby vydržela díl. To já když se jako, když pracuju, když prostě ten jeden den potřebuju prostě proplácet, tak pasuju, pak dělám tohle a volám to, tak jako nakonec skočím třeba čtyřikrát denně opisuju kód do té dvojky identifikace. Jo, čili aby vydržela ta... A právě tím je pro člověka, který jako pracuje pro stranu, asi se doma pracuje dost často, takže je to vlastně strašně jako zdržování, když by si tam někdy měl šanci tak zapiknout jako protože dneska už mě odpušuji, takže by to bylo možná skoro jednodušší. Když nevím, jak je to tam tohle, bezpečnost. Tohle je taky právě otázka na technický odbor, že musíme najít nějaký kompromis mezi jako uživatelskou přívětivostí a mezi bezpečností. Čili rozhodně nepadá v úvahu, aby někdo zůstal na té centrální identitě přihlášený 14 dnů, tak jak to bylo v té předchozí. To prostě nám technický odbor opravdu nedovolí. Jo,
prázdniny, ale natrvalo. Já jsem poznat jako case, že se ráno přihlásím a tak jako celý den na to, že já pracuju a další ráno se přihlásím znova, ale to musím dělat jako někdy čtyřikrát denně, mě občas docela pěkrát. Můžu se pokusit navrhnout technickému odboru ještě jednu věc, se kterou jsem se setkal v určité podobě na našich zastupitelských systémech, kde člověk při přihlašování vybírá, jestli je na svém soukromém počítači nebo na nějakém sdíleném, a podle toho by ta identita mohla mít jako určitý buď volnější nebo přísnější režim toho odhlašovacího timeoutu. To znamená, že když bude člověk na nějakém sdíleném, tak ho to natvrdo odhlásí nejpozději po, já nevím, hodině třeba, zatímco když si zaklikne soukromí, tak mu to může vydržet skutečně třeba těch 8 hodin. Uvidím, co nám na to technický odbor řekne, jestli to bude proveditelné. A myslím, že by to mohl být rozumný kompromis. Samozřejmě je tady riziko, že toho lidi budou zneužívat a budou si zaklikávat soukromý počítač, i když budou v internetové kavárně, ale to pak asi kdo chce kam, pomozme mu tam. Tak, takže mi právě třeba MailChimp, kde mají podle mě spousty svojich jako velice citlivých dat, které když se jim ztratili, tak budou mít jako škody klidně i řádu jako milionů, tak taky má jako tu dvoufázovou autentifikaci vždycky buď na novém zařízení, anebo je to za 14 dní. Předložíme podněty technickému odboru. Ale když je na to pořád na tom samém počítači, tak to mě přejeme za 14 dní. To je jenom jako, když mi to právě přijde jako věc, kde asi je, jak pro ty firmy, tak pro ten mailček samotný, by to musel řešit jako spoustu jako komplikací do budoucna, jako toho nemají to takhle přísný, tak já si říkám, že to vydrželo aspoň den, že by to bylo skvělé. Tak uvidíme, co nám na to řekne technický odbor. Tohle je věc, kterou já rozhodnout nemůžu, na to všichni komentovat. Takže tím jsme, doufám, vyčerpali jak Helios a hlasování, tak obecně to přihlašování. A já bych se teda vrátil našemu základnímu systému, což je fórum, kde, jak už jsem říkal, by měla probíhat minimálně veřejná hlasování volených orgánů, to znamená tady v sekci oblastní sdružení, kde máme jednotlivé krajská městní sdružení, každé sdružení má základní tři sekce zájemců o členství, kde teda by se měli představovat zájemci o členství, místní fórum nebo krajské fórum, kde by měla probíhat jednání oblastního fóra. Pak teda samozřejmě na hlasování by posledně měla probíhat v tom Heliosu, až bude povinný pro všechny úrovně. A místní předsednictvo, nebo teda případně krajské předsednictvo, kde by měla probíhat jednání a veřejná hlasování příslušného předsednictva. Může případně předsednictvo dát přednost Redmineu, byť to nevidíme moc rádi, ale pak je samozřejmě nutné nějakým způsobem informovat členy, že teda to jednání a hlasování proběhlo na Redmineu, protože zatímco na fóru je poměrně snadné to dění sledovat, tak na tom Redmineu to až tak viditelné není. No a když jsme u fóra, tak bych rád vypíchnul některé věci, na které občas chodí dotazy. Například to, jakým způsobem zjistit, kdo je aktuálně veden jako člen místního sdružení nebo místního předsednictva. Což snadno zjistíme tak, že se po přihlášení přepneme do uživatelského panelu, přejdeme na zálohy skupiny a tam je kompletní přehled všech existujících skupin ve fóru, takže stačí si dojet na skupinu třeba tady
dospěl, rozkliknout si a vidíme kompletní seznam členy místního druhy dospěl. To samé pro předsednictva, takže už tady předsednictvo místního sdružení Česko-Budějovicko. Takže já doufám, že po tomhle školení už ubude dotazů, jak zjistím, jestli všichni naši členové jsou správně zaevidováni. Když už jsme u těch předsednictvech, tak bych velice apeloval na to, aby změny ve složení předsednictev byly řádně a včas hlášeny, protože se často stává, že třeba rezignuje nějaký předseda či místopředseda, administrativní odbor se o tom vůbec nedoví, protože mu to nikdo nedá do podatelny. A pak se po několika měsících zjistí, že to složení předsednictva, tak jak je na fóru a z kterého se odvíjejí veškerá oprávnění, vůbec neodpovídá tomu, co si to sdružení odhlasovalo. Oni se pak diví, že třeba nemůžou psát do sekce svého předsednictva. No, bodejť by mohli, když je tam prostě nikdo nenastavil a nikdo je tam nenastavil, protože se o tom administrativní odbor vůbec nedověděl. A že jako opět omlouvám se, že uvedu jeden negativní příklad z nedávné doby, ale teď jsem v podatelně nastavoval nového místopředsedu Středočeského kraje a dozvěděl jsem se tedy, že před několika týdny jim rezignovala místopředsedkyně, aniž by nás o tom informoval. Takže takhle fakt ne, protože přiděláváte tím problémy sobě i nám. Předsednictvu, tak to tady máme akorát republikový výbor, ale krajský předsednictví. Jsem já zrovna takhle jako. Takže asi to nikdo nenahlásil. Ale přijde, můžeš zapisovat do srdce předsednictva, no. Takže je možné, že přikladu vyšenou na předsednictví škůdka. Rozklikl jsem si, teď se Liberecký kraj. No, chytá. Jo, a ty se díváš na svůj profil. No, no. Tam si musíš rozkliknout tu záložku, tu roletku se skupinama, no. Protože tam se ti zobrazuje nejvyšší funkce. Jo? Jo, tím, že jsi v republikovém výboru, tak vidíš, jako jo. Skupinu republikový výbor. Protože samozřejmě řada členů má několik funkcí a nemůžou se zobrazovat všechny najednou, tak by se měla zobrazovat na nejvyšší. Takže pak prostě se dále dá zjistit rozkliknutím roletky v profilu. Jestli je člověk... Když náhodou se připadá jako to. Co? Když se člověk může měnit, ne? To je výchozí skupina, když se no, člověk, takhle, člověk si to může sám změnit, ale pokud to začne sedět ve větším měřítku, tak to asi zatrhneme, protože je potřeba udržovat určitou štávní kulturu a pokud někdo má volenou funkci, tak je třeba, aby se mu ta volená funkce zobrazovala. Ne, tak já jsem to myslel na úrovni, že některý člení MSek jako předivili, jako, že mají tam jenom člen KS právě, že jako chcete člen MS Prahy 13 a vyhlasování panikaře, že nebudou odhlasovat to jo, tak... kódu, protože aha. Nejsou všichni. Jo, takhle. No, jo, to je zase něco jiného, to je takzvaná hodnost, která se právě zobrazuje u toho profilu a tam samozřejmě, abychom neměli několik stovek hodností, tak u těch členů je to skutečně jenom na úrovni toho krajského sdružení, nicméně stačí si prostě ve svém profilu ověřit, zda jsem zařazen do svého správného místního sdružení, tedy údajně je to zrovna neověříme, protože žádné místní sdružení není. To je divný. Dano, který si členkáme studa. My nemáme místní sdružení. Aha. My máme jedno jediné místní sdružení v Jablonci. A stačí nám to bohatě teda. To je to místní sdružení, které ještě nemáme dořešené, protože
měli problém s hlasovací se zeptat. Ale myslím, že to mají vyřešené, jo? No. Myslím, že je dojím kraj udělat přednášku na téma, proč překudně nezakládat nová vlastní združení. Já se obávám, že když se podíváme... Možná to zrovna máme, ale nějakým způsobem tam zanesení jsou, takže fungovat můžou, ale myslím, že tam ještě nějaké nedostatky byly. Tak na to se podívám. Když jsme u těch předsednictv, tak teď zrovna jsme zase narazili na problém v jiném kraji, kde se malinko stavějí na zadní. Totiž jde o to, že předsednictvu platí zastupitelnost, to znamená, že při volbě předsednictva musí být jednoznačně určeno i pořadí těch místopředsedů. Proto probíhá ta volba dvoukolově, protože obecný princip je ten, že v prvním kole se rozhoduje o přijatelnosti kandidáta pro danou funkci a v druhém kole se pak určí pořadí. No a v kraji, který nebudu jmenovat, se rozhodli, že se jim nechce do toho druhého kola a stanovili si to pořadí těch místopředsedů pouze podle výsledků kola prvního, což je špatně, což jsem jim tam tedy rozporoval s tím, že si musí to pořadí místopředsedů určit tím druhým kolem. Zatím se tak nestalo, takže teď v téhle chvíli prostě oni nemají řádně danou zastupitelnost místo předsedů, neví se, v jakém pořadí se vzájemně zastupují. Ano? Já jsem chtěl ověřit členy našeho místního združení, naše místní združení tam není. A to je které? Praha 10. Praha 10? Bude v záhlaví úplně. Vás nás zrušili, tak úplně v záhlaví. Úplně v vršku. Prahu 10 jsme nezrušili, jenom no, jak si ono to řadí. Podle důležitosti, tak dobré, no. Ne, podle prostě ne, čísla to neřadí podle pořadí tak, jak by člověk jako to čekal, že za devítkou bude desítka, protože to by byla příliš sofistikovaný požadavek pro fórum, takže Praha 10 je za Prahou 1. Takže? Cože? Úplně na vršku. Já mám se Praha 1 a pak mám 11. Pokud jsi jiný, tak vyjíváš úplně na vršku. Jo, ano. Jo. Jo, protože vždycky nahoře máš skupiny, kde jsi členem a pak máš skupiny, kde nejsi členem. Takže... Jo. Proto já to mám v tom seznamu trochu jinak, protože tam mám testovací účet, který není členem skoro žádné skupiny, takže to můžu zobrazovat v tom pořadí, v jakém to vidí jenom registrovaný uživatel fóra, zatímco, no, čili já tady mám NOS Praha 10 pod Prahou 1, zatímco ty, když si člen Prahy 10, tak to budeš mít, ano? Tak to předsednictvo bylo kde? No, tady jsou skupiny NOS všechny a pak jdeme dolů a tam jsou předsednictvo. Myslím, že někde v nějakém návodě ty zkratky jsou, ale z hlavy vám neřeknu, jak to je. No, zase na druhé straně jako jsou tady snahy změnit ty zkratky z PKS a PMS na KP a MP, ale zase MP taky není úplně nejšťastnější zkratka. Ano, jako máme republikové předsednictví. Co? To je tak, jak odpovídá. Ano? To jsou příznivci, přičemž nedávno došlo k poměrně rozsáhlé změně toho, jakým způsobem budou fungovat registrovaní příznivci, čili všichni ti, kteří teď jsou ve skupině registrovaných příznivců, tak pokud v ní budou chtít zůstat, tak budou muset projít procesem ztotožnění, budeme se muset ověřit, že to jsou skutečně reální uživatelé, a ne, že někdo tam má nějakých 50 mundiáků zařazených mezi příznivce.
tenhle proces bude probíhat od 1. dubna, kdy je tohle, tahle změna vejde v účinnost. Pak na to bude 6 měsíců. Tenhle dotaz mi ale vyrušil trošku z jedné myšlenky, kterou já si teďka musím nějak se dotápat zpátky. Časem vyskočí. Tak nechám prostor pro další dotazy a třeba mě to mezi tím napadne. Jestli teda jsou dotazy. Já jsem se chtěl zeptat, jak to funguje s tím, že v nějakých případech může krajský fórum zastoupit co místní, když je tam nějaká jako krize nebo tak. Tak jestli to má nějaký konkrétní pravidla nebo jestli to jenom jako... No hele, máme ošetřené v tom organizačním řádu. Respektive v těch zásadách týmové spolupráce tam je ta možnost převzetí pravomocí podřízeného týmu. Organizační řád, paragraf 6, nadřízený tým a jeho dohled. Čili tam pak je ten odstavec 3. Nestačí-li dohled podle odstavce 2, je nadřízený tým oprávněn zrušit či změnit právní akt podřízeného týmu. A pak ještě je ten odstavec 4, že je oprávněn si na nutnou dobu vyhradit působnost podřízeného týmu nebo jiným výkonem pověřit jiný tým. Jako tedy v případě místního sdružení není možné pověřit působností jiné místní sdružení, to by nešlo. A prostě pokud v tom místním sdružení jsou nějaké vážné nedostatky, tak si může dočasně jeho pravomoci vyhradit to nadřízené krajské fórum. Případně krajské předsednictvo si může dočasně vyhradit pravomoci podřízeného místního předsednictva. Vlastnost, která se objevila poté, co z loni přešlo po novou verzi, jsou notifikace, které vám tam v záhlaví vyskakují, mě tam teda zrovna teďka žádné vyskakují, a ty se dají nastavit, aby buď to vyskakovaly ve fóru, nebo ještě navíc i chodili e-mailem. Je tam spousta druhů těch notifikací, u kterých se u každého zvlášť dá nastavit, co má vyskakovat jenom ve fóru a co má ještě navíc chodit mailem. Takže tam si to můžete nakonfigurovat tak, aby vám nic podstatného ve fóru neuniklo. A co je důležité a co by určitě mělo předsednictva a koordinátory potěšit, pracujeme se Standou Štíplem na tom, aby v těch notifikacích vyskakovalo členům upozornění na platbu členského příspěvku. To znamená, že ve chvíli, kdy se ta splatnost přiblíží, tak bude vyskakovat notifikace jednou denně, že prostě je nutné zaplatit příspěvek, a ve chvíli, kdy bude po splatnosti, tak bude naopak vyskakovat notifikace, že příspěvek dosud nebyl zaplacen.
Takže když jsme u toho fóra, tak ještě nějaké dotazy k fóru, co vám tam chybí, nebo co, s čím máte případně potíže, co byste tam potřebovali. Ano? Já se rovnou zeptám, my bychom potřebovali založit víceméně jako subfóru, protože máme zastupitelstvo, ano, subfóru, no. A potom máme asi 15 komisí a výborů. Ano. A každému z nich bychom ten subfóru mohli tam dělat nějaké pozvánky, zápisy, a potom ta jednotová kauza, jestli k tomu lidi můžou vyjadřovat. No, tak jako dělat 15 subfór, a když by s tím přišlo každé zastupitelstvo, tak to bychom se asi zbláznili z těch subfór. No, čili... Takže to prostě máme mít jako jednoduchý vlákno a nějak si s tím poradit. No, případně nějak to prostě odlišovat nějakou značkou na začátku toho vlákna, čeho se to týká, jo? Prostě v hranatých závorkách třeba kultura, nebo bytová komise, nebo tak. Případně jako dalo by se vytvořit, dejme tomu, jedno subforum pro komise a výbory, jo, ale fakt nemůžeme každému zastupitelstvu vytvářet 15 subfor. Už tak těch subfor máme mnoho. Ono navíc, jako s tím se pojí ještě jeden problém, že ke každému subforu je nutné nastavovat oprávnění zhruba tak pro průměru 10 různých uživatelských skupin. Takže. Ano? Ano? No, podatelný by měli pokud možno fungovat na Redmineu. A na Redmine se tedy podíváme. Tam samozřejmě, pokud nemáte projekt pro své místní sdružení, tak je potřeba požádat příslušné krajské předsednictvo, ať vám ten podprojekt založí. Třeba když tady se podíváte na Karlovarský kraj, tak ten tam má. Nezřejmě všechny, ale prostě některá tam má. Liberecký kraj teda zrovna ne. Praha tady má taky spoustu. No, tady Olomoucký kraj má aspoň Olomouc a Prostějov, čili mělo by to dokázat krajské předsednictvo, protože krajské předsednictvo má v Redmineu administrační oprávnění pro svůj projekt, čili může zakládat podprojekty. Což, no, a v okamžiku, kdy je založen podprojekt nějakého toho místního družení, čili třeba tady Olomouc, tak každý takový podprojekt má v podstatě podatelnu automaticky, protože podatelna není žádná specifická sekce, podatelna funguje čistě tak, že je to úkol, který má typ podání. Takže podatelna vznikne každému projektu automaticky. Jo. Může to být konkrétnější příklad, o co chtěl koho požádat? Skutečně asi by bylo záhodno, aby to místní sdružení mělo ten svůj podprojekt. A pak už může ten člen v tom podprojektu založit podání. Položím do paměti, že k těm projektům a podprojektům vám budeme muset vytvořit nějaký návod, jak s nimi pracovat a jak tam přidělovat jednotlivé role pro ten nový podprojekt, aby to správně fungovalo. Jinak, ano? Jestli budou nějaký i pravidla pro to, když bychom chtěli,
Tohle nedefinovaný už je, máme snad ve stanovách přímo, že oblastní předsednictvo může schválit účast registrovaných příznivců na hlasování. Dokonce, když byly loni komunální volby, tak některá předsednictva to takhle využívala a vytvářeli jsme jim speciální hlasovací skupiny, kde kromě členů byli i někteří právě takhle ztotožnění registrovaní příznivci, kteří byli i na kandidátkách, tak aby se mohli podílet i na jako té tvorbě té kandidátky. Takže možné to je a technicky vám s tím vždycky nějak pomůžeme. To znamená, ta žádost by měla přijít od předsednictva? Ta žádost o zařazení hlasování do určitého tématu. Takhle, pokud... Jakým způsobem? Pokud budete to chtít povolit v podstatě všem příznivcům, kteří budou jako nově v té skupině registrovaní příznivci, to znamená, budete mít jistotu, že jsou ztotožnění, že to jsou reálné osoby, tak tam pracujeme na tom, aby to bylo možné v tom Heliosu zařadit automaticky, čili prostě při tom zakládání hlasování vybrat skupinu jak členů, tak ještě prostě vybrat více skupin, čili zařadit tam jak členy, tak příznivce. Pokud tam budete chtít pustit jenom některé z nich, protože třeba když bude kraj tvořit kandidátku tam, kde není místní sdružení a bude tedy kromě členů toho kraje, kteří jako to hlasovací právo mají automaticky, k tomu chtít pustit jenom některé příznivce, tak tam potom na žádost jim vytvoříme speciální hlasovací skupinu pro tady toto hlasování, tak jak jsme to dělali loni. No, někde v Pardubickém kraji. Ano? Možná ano, v principu to funguje tak, když se podíváme tedy na nějaký ten projekt, třeba Olomoucký kraj. No, tak, tady máme tady, no tady to zrovna není úplně vhodně vystavené, to je budu muset ještě trošku pokládat, protože správně to má být tak, že členové předsednictva krajského mají roli administrátor. Potom koordinátor by měl mít roli projektový vedoucí, případně ještě další lidi, které tím jako pověří to krajské předsednictvo. Pak je role uživatel, tam se zařazují lidé, kterým je možné přidělovat nějaké úkoly. A pak je možné ještě, což tady teda zrovna v tom Olomouckém kraji nevidíme, ale když se podíváme třeba do odboru nějakého, tak to, pak ještě existuje role podatel, no a tady to taky nemají dostaný úplně vždycky. Což jsou lidé, kteří mají právo podávat podání a tam by měli být všichni, kdo, tam by správně měli být i ti lidé, kteří nejsou členové daného projektu. Aha, ale to je možná nastavené separátně, protože tady ta role třeba není vůbec. Každopádně správně. Projekt tedy obecně nějakého toho krajského sdružení má mít nastavené role následovně. Krajské předsednictvo roli administrátor, koordinátor roli projektový vedoucí, případně může to předsednictvo touhle roli pověřit ještě nějaké další osoby. Potom lidé, kteří se aktivně zapojují a kterým jsou přidělovány úkoly, tak roli uživatel. A pak je speciální kategorie
nečlen, která teda zahrnuje všechny uživatelé Redmineu, kteří nejsou v těch jiných rolích, a ti by měli mít minimálně roli podatel. Což je role, která umožňuje právě vnášet ta podání. Takže pokud to takhle někde nastavené není, tak je třeba to opravit. Což by měli dokázat ty kraje sami, pokud ne, tak jim s tím můžeme pomoct. No a pak analogicky pro místní sdružení, když teda jim to krajské předsednictvo vytvoří ten podprojekt, pak by se tam analogicky měly nastavit ty role, to znamená místní předsednictvo roli administrátor, koordinátor by tam zase asi měl fungovat jako projektový vedoucí, no a potom nějací ti uživatelé, kteří se aktivně zapojují a jsou jim přidělovány úkoly, tak roli uživatel. Potom tuším, v tom mediálním odboru jste mohli vidět ještě roli tajný čtenář, což je taková specifická role, která se týká toho, o čem jsme mluvili dřív, právě o těch uzavřených jednáních, čili tajný čtenář, to je tam, to se přiřadí lidem, které je případně možné jako vpustit do toho soukromého úkolu. Čili pokud je potřeba do nějakého toho uzavřeného jednání předsednictva pustit ještě někoho, tak je možné mu právě přiřadit tohle roli tajný čtenář. Tak, když jsme u toho Redmineu, tak tedy ještě nějaké další dotazy. Tak to vezmeme najednou. Tak já se zeptám, kdo pracuje s Redminem? Hodně? No, to je podstatně lepší než s tím Heliosem. Dobrá, nějaké problémy tam máte, nebo co byste potřebovali vylepšit, byť teda samozřejmě to může být zase na technický odbor? Prostě nějaká jednoduchá poznámka, která by měla vyskočit. Na jednoduchý předávání těchto operativních úkolů se to prostě úplně nehodí. Ale já to tady spíš říkám proto, aby se nad tím ostatní zamysleli, jak to vlastně řeší tohle sami. Protože je mi prostě jasný, že tohle otázka na technický odbor, a také je mi jasný, že vím, jak vypadá rozpočet technického odboru o personální obsazení, a tohle prostě nemají kapacitu vyřešit. Já jsem to takhle řešil, že si to píšu rovnou, tyhle si druhý věci, co nesmím zapomenout. Ale ale mě teďka takhle napadlo, což je samozřejmě taky do diskuze s technickým odborem, jestli by se k tomu nějak nedali využít ty notifikace ve fóru. Možná. Přiznám se, že na fóru jsem v tomhle směru neuvažoval. Ale prostě to je spíš na technický odbor. Ano. Určitě je to na technický odbor, ale jako i to by mohla být cesta, protože pokud přijdeme na to, jak na to už nepřišel, ale pokud nějakým jednoduchým způsobem zprovozníme to připomínání platby členských příspěvků, tak by se od toho možná dalo odpíchnout a umožnit si tyhle jednoduché dočasné poznámky ukládat a vyskakovalo by to pak v těch notifikacích. Hlavně, aby ten záznam tenhle pak fungoval, protože tady zaznělo spousta podnětných nápadů a já si to nestíhám psát, takže abychom si to pak z toho zapověřit. Co? Já to nějak nezapomenu. Dobrá.
ten záznam pak bude, tak já si ho projedu, vypíchnu z něj všechny ty nápady, někam je sepíšu, předhodím vám to ke kontrole, jestli se na něco nezapomnělo, a myslím, že tady z toho dnešního školení zajde spousta užitečných věcí. Ano? Určitě známe všichni. Jedno druhé zadávání je poměrně jakoby, že je takovou dost dost nežbe. Kdyby chtěl jednu stránku a tam mohl prostě vyhrat jednu úkolu a mohl tam za ty dny vypsat jednotlivý položky a pak je prostě naraz poslat všechno. Si, to bylo jako jedno. Tak to bude asi opět na ten technický odbor. s tím asi. Obávám, že bychom spíš potřebovali Martina naklonovat, no, ale... A biotechnologický odbor je na tom jako... Biotechnologický odbor jsme ještě nezřídili. Možná by to měli, takže podnět na změnu předpisu o zřízení komisí a odboru zřídit biotechnologický odbor. Něco dál k Edmainu? Jinak si s ním všichni rozumějí dostatečně, aspoň ti, co s ním pravidelně pracují. No, mě těší. Můžeme přejít k dalšímu. Což je navodnění, ve kterém by se tedy měli jako soustředit všichni, ať už zájemci o členství, nebo zájemci, kteří nás chtějí sledovat, nebo kteří chtějí být našimi příznivci, pomáhat nám v kampani a podobně. V podstatě do navodnění, pokud by měli být všichni směrováni z hlavní stránky z pozici polise, tak se to odřízíme. A teda zrovna tady vidíme oznámení o odhlášení z aplikace. Asi by bylo dobré, aby to nebylo tedy v zeleném rámečku, ale možná v červeném rámečku. Jako výstražné upozornění. Takže do nalodění jsou tedy směřováni všichni, kteří nás chtějí sledovat nebo se chtějí přidat. A poměrně čerstvě nám tam přibyly newslettery. Kde tedy zatím je veřejně dostupný ten celostátní členský newsletter, které už nám teďka vznikají přímo v nalodění a proto se budou i z nalodění rozesílat. A jakmile budeme mít tedy otestováno i to rozesílání přímo z nalodění, tak se to zpřístupní i krajům a budou moci si takhle z nalodění rozesílat své krajské newslettery. Znamená, že tam budou i šablony? Budou tam i šablony. Bylo by dobré postupně prostě tyhle ty kontakty všechny soustředit do toho nalodění. Jakým způsobem, to je opět spíš otázka na technický odbor, ale snad najdeme nějaký způsob, jak to tam nějak efektivně přemigrovat z těch všech jiných systémů, abychom to soustředili a aby se nám ty kontakty neztratily a aby všichni dostávali ty informace, které dostávat chtějí. Takže ve chvíli, kdy to zpřístupníte i koordinátorům, tak už bude teda možnost to nějak propojit, protože abychom zase části lidem neposílali newslettery z MailChimpu nějakou dobu a části lidem zase z nalodění, jo, rozumím,
Čili někdo prostě ve chvíli, kdy se to zpřístupní koordinátorům, tak by bylo dobré, aby byly namigrované ty kontakty. Dobře, tam bylo tlačítko importovat, co nejsou. Stejně tak jako do toho nalodění budeme importovat kontakty od lidí z okreskových volebních komisí, kteří právě si zaškrtli, že chtějí dostávat newsletter. Mm-hmm. Tak to tam importujeme tak, aby to bylo všechno pochopit. No. Jak vidíte, tak dneska ráno, než jsem šel na vlak, tak jsem rozesílal 6. newsletter. Je to tak teda nějak ošetření, aby to nepadalo do spamové skránky? Rozesílá se to přes specializovaný nástroj, který by právě tomuhle měl zabránit, aby to do toho spamu nepadalo. Podrobnosti ví Martin Reimann, který to přes ten nástroj implementoval. Když jsme u toho newsletteru, tak se zeptám, jak se vám líbí nová forma newsletteru. Aha, a tady se nám to zvedlo. Co? Málo obrázků. Oni jako občas tam obrázky jsou. No, že bylo to příjemnější. Pro mě taky bylo příjemnější. Příjemnější v jakém smyslu? Vizuální stránce věci, velikost tlačítek, barvy. Tohle zrovna je bohužel ve špatné šabloně. To, co chodí tím e-mailem, tak no. to vypadá lépe, ale teďka je tam špatná, na ten newsletter, jak se zobrazuje tady, tak je tam špatná šablona, Martin o tom ví a příležitostně to určitě spraví, ale bohužel momentálně. Ale to chodí v mailu. No, pro mě to bylo takový jako nezajímavý. No, přesně to je lepší, neatraktivní. Málo obrázků. No, dobře, málo obrázků. Tak obrázky budou, na to ten newsletter připravený je, když se podíváme. Je to tam kočičky. Kočičky, tak tady máme, tady obrázky máme. Takže obrázky budou. Na druhé straně je třeba, aby ty obrázky taky někdo dodal. Nebo abychom si vytvořili nějakou obrázkovou databanku, z které budeme čerpat. Je tam nějaký logo manuál pro mailing code. Grafická úprava. Podívat se na nějaký konečný. Třeba někde. Čili obrázky je možné tam mít. A určitě do těch svých newsletterů můžete přidávat obrázky za hrdlo ráčí. Schválně jsem zvědavý, kolik jich tam bude. Myslíš to jako fotobanku, jo? Jaké dotazy k nalodění? Já mám velký, takže to obrázek na celém webu. Jestli to máte systém, který nám přitáhne nový členy, tak to teda 100% neudělá. To znamená, že to neříká jediný důvod, proč se mám nalodit. Je to z mého pohledu to je jako hezká maketa webu, ale fakt to tam chybí jako všechno za tím, proč by ty lidi, kteří to je vlastně dneska jako jedno nebo o tom přemýšlené, měli udělat to, že jako se na to podívají.
podívat někde jako z marketingového pohledu, protože fakt jako ten web prostě za funkci nemůže. Myslíš teďka konkrétně to na lodi? Na lodi, jo. Tak to je hold zase věc na odbor mediální, protože jak jim Martin opakovaně zdůrazňoval, řekněte si to, co tam chcete, já vám to tam zapracuju, ale vymýšlet to nebudu. Jo, takže šťouchat do mediálního odboru, že prostě to naladění by mělo být tak nějak jako přitažlivější a ať na tom zapracuju. Ale tohle po technickém odboru chtít nemůžeme. Takže šťouchejte. Kdo má starosti na tom mediálu? No, kdo to konkrétně má na starosti, to opravdu netuším. Čili nejlépe založit podání v podatelně mediálního odboru a průběžně ho urgovat a možná se na to časem někdo chytí. Jinou odboru fakt nemám. Kde se zakládá takové podání? Podání na Redmine. No, Redmine. Se dřív přihlašovalo pomocí toho původního karetajní, teďka nově se tam dá přihlašovat i tou pirátskou identitou, které jsme se bavili, a pokud možno se přihlašujte přes ní, protože to má nějaké další technické výhody, které vy nevidíte, ale nám to pomáhá. S pirátskou identitou. A ta je stejná, jako když se přihlašují na fórum? Jméno a heslo ano, ale je to prostě tady tahle centrální identita. No, ale jméno a heslo máš stejně jako do fóra. Jméno a heslo máš stejně jako do fóra. No a když už jsme u toho, tak to taky zopakuju. Když si chcete změnit jméno a heslo do fóra, tak musíte tady. Do fóru už si ho nezměníte, musíte tady na téhle identitě. Stejně tak, jako když prostě heslo zapomenete a potřebujete ho zregenerovat, tak musíte tady přes zapomenuté heslo. Protože zpráva. Identita SL už se provádí výhradně tady. Takže krom toho, že nalodění je neatraktivní, tak ještě něco k tomu, co vám tam třeba chybí? Ano? Já mám jenom takovou spíš poznámku zamišlení. Protože nalodění, to je ten prvotní kontakt, který jako vůbec vás na ty lidi upozorní, ale pak je nutné, aby se nějak představili těm ostatním a to prostě probíhá na fóru, protože fórum je ten základní informační a komunikační kanál. Takže možná tedy jako nějakou vysvětlující stránku do toho nalodění, jak vlastně ten proces probíhá, aby ti lidi nebyli překvapení. Čili prostě, aby jim bylo jasno, že to, že tady kliknou a přidej se k nám a vytvoří si účet na lodění, takže tím to zdaleka nekončí, že prostě musí proběhnout ještě nějaké další kroky. Hm? Dobrá.
nálet na lodění? No? Plánujeme, že bychom měli nějaký jako koordinátoři širší přístup, protože třeba na to lidi zaskrtávají, o co mají zájem, ale nás to nedostane, můžeme se jich na to zvládat dostat. Jo, čili prostě u těch, kteří, že byste chtěli u těch lidí, co je tam vidíte, tak vidět i to, co jste zaškrtali. Ano. A co ty tam vidíš, je na zájem o IT, nebo ne. No vidíš? Tak to tam lidi zaškrtávají, my se na to jak ty pak zavtáme, že? Aha, jo, dobrá, čili prostě, aby koordinátoři měli ty informace, které by se jim hodily, aniž by se na to museli těch lidí znovu vyptávat. Dobrá, to je samozřejmě opět na technický odbor, jakým způsobem to zpřístupní, ale věřím, že tohle nebude až tak velký problém. No, v podstatě v plánu je celé to nějak provázat to nalodění i s tou databází People, do které zadáváte členy a do které konec konců budete brzy zadávat i ty registrované příznivce, protože prostě někde se musí evidovat. Takže pak se to celé propojí, včetně toho, že do nalodění je v plánu integrovat elektronickou přihlášku, která si samozřejmě jednak načte ty údaje, které už ten člověk tam bude mít vložené, aby je nemusel vyplňovat znovu. A pak naopak všechny ty údaje z přihlášky přepíše do té databáze People, čili je tam nebudete muset přepisovat. Máme ještě takových 20 minut, takže to bych asi nenačínal žádný další systém, obzvláštně proplácení, protože to by bylo na dlouho. Takže spíš ještě prostě necháme teda 20 minut na nějaké ty obecné dotazy ke všemu, co jsme zatím probrali. Já mám takový dotaz, protože máme jednu členku, která, byť to není žádná stará dáma, ale prostě nepracuje s žádnýma technologiemi. Jediný, co má, je ještě tlačítkový telefon, nemá počítač, jako ani ho neplánuje. Takže když teďka třeba byly ty volby, tak se chci zeptat, jestli to je možný. No ne, přišla ke mně, přihlásila se na mým počítači, protože má samozřejmě přidělený, že to ta registrace probíhala, že jo? Takže má přidělený na svůj uživatelský účet. Účet, takže si to odhlasovala ode mě, tak jestli v tom není problém. V tom problém v principu není, samozřejmě při dodržení těch zásad zabezpečení, to znamená po té, co odhlasuje, tak se musí odhlásit z těch systémů. To je jedna věc. A druhá věc, další dvě holky, které už jsou dlouho členky, tak jedna se vdala, druhá někde zarochněla starý počítač a teď se chtěli znovu přihlásit na fórum a opakovaně se jim to nedaří. A zkoušeli tu regeneraci hesla tady právě přes tu pirátskou identitu. Tady je tlačítko zapomenuté heslo. To se určitě zkoušeli několikrát. Určitě tady. To nevím, jestli tady. A kde to teda najdu? Tohle? No, protože když já vejdu do fóra, když se teďka odhlásím, a půjdu na ten přihlašovací obrazovku, tak tady mám napsáno, že reset zapomenutého hlesa může provést pouze na adrese T a T, je to klikací, takže když tam kliknu, tak se dostanu přesně sem, kde si můžu teda provést. Dobře, a v případě, že se teda vdala, změnilo se jí příjmení? Musí se samozřejmě přihlásit pod tím původním účtem, který prostě byl, a pak si požádat nejlépe teda buď to soukromou zprávou nebo přes Redmine, ale v Redmineu by to měla komplikovanější, čili soukromou zprávou mě napsat, že by potřebovala mít příjmení, protože se vdala.
je dobré ještě tady tyhle ty změny, pokud možno nechat ověřit třeba krajské předsednictvo, prostě jako doložit, že skutečně má změněné příjmení. Děkuji. A aby si, jako si jen tak někdo nechtěl měnit uživatelská jména. No a když se stane úplně taková nejblbější situace, že třeba RekPéčko zapomene i uživatelský jméno a i heslo. No tak, to a je... A třeba jenom mail a tak jako tuší, že se přihlašovala si pod nějakým mailem. To je obecný problém všech systémů, když někdo zapomene uživatelské jméno i heslo, tak... My máme takový příkladu, tak třeba 5 do měsíce. Tak mu často není pomoci. No, takhle, pokud pod tím původním uživatelským jménem nikde moc nepřispíval, tak jako si vytvoří nový účet a je vystará. Horší je, když jako... Když ví aspoň ten mail, tak bychom mu to, tedy dejme tomu, dokázali nějakým způsobem... takhle, podíváme se, když to zapomenu, to je heslo, hele, uživatelské jméno nebo e-mail. Takže je to... No, protože ta pirátská identita je navázaná, je už vyřešená tak, že se dá hlásit e-mailem, akorát teda nebude mu to fungovat ve fóru, když nezná to uživatelské. To bohužel ne, takže to bychom pak museli řešit individuálně. Na druhé straně, když si tímhle tím způsobem dokáže zregenerovat heslo na tom, na e-mailu, tak se pak přes... No, jméno mu tam, to si nejsem jistý, jestli mu tam přijde jméno, ale tím pádem se dokáže přihlásit do téhle identity, tím pádem se dokáže přes tu identitu přihlásit do Redmineu a tam pak už oslovit administrativní odbor, že má ten problém a my mu s tím dokážeme pomoci, protože už ho máme ověřeného, že jako fakt je správně přihlášený. Byť to nevylučuje riziko, že někdo někomu se nabourá do e-mailové schránky a pak by si takhle nechal zregenerovat účet. Na druhou stranu, když někdo někomu nabourá e-mailovou schránku, tak je tam spousta vážnějších problémů než zrovna tohle. Takže ať to zkusit nevážit. Spíš si myslím, že si jako založit svůj účet, než prostě jak má dvakrát někde kliknout a někde se přihlašovat, tak pro ty méně zdatný to je fakt už taková komplikace. V podstatě já si myslím, že je v plánu, aby se to objevovalo právě v nalodi. Právě někde měl být i ten dashboard, který by soustředěval ty důležité informace z ostatních systémů. To znamená, dokázal by si vyzobnout úkoly z Redmineu aktuální. Mohl by si dokázat vyzobnout notifikace z fóra nové. Co dál k systémům obecně? Martin, kde se mění hesla přístupovat do systému? Teď jsem o tom mluvil. Na centrální správě identity. Yeah.
Protože takhle, v centrální správě identit máte takzvaný registrační mail, který byste měli pokud možno mít nějaký nepříliš používaný, respektive měli byste ho mít odlišný potom od takzvaného kontaktního mailu, který si můžete nastavit v nalodění, protože právě na ten registrační mail vám chodí to třeba obnovené heslo, když ho zapomenete. Čili ten by neměl být příliš zveřejňován, aby se nestalo, že se vám ho někdo pokusí nabourat. Jo? Proto si můžete v nalodění nastavit druhý mail, takzvaný kontaktní, a ten pak se propisuje dál. Pokud ano? To uděláš, přihlásíš se do RedMailu, tak se ti do RedMailu aktualizuje údaj a napadne se tam z nalodění ten kontaktní mail. Ano. Což ale třeba já úplně nechci, protože ten kontaktní mail byl starý, a bylo to něco úplně jiného. No tak si nastav nalodění jiný. Že ty data můžou být poměrně starý, a ne každý... Čili prostě zdůraznit, ať si to nastaví. Ne každý navíc, s čím se kdysi dávno zaregistroval. Do toho nalodění si třeba můžete nastavit svůj pirátský mail. To je jako ideální způsob. To jsem přesně nakonec udělal. Mm-hmm. Zatímco jako registrační si ho nastavit nemůžete, to vám nedovolí, protože tím by došlo k zacyklení. Ale díky za tuhle připomínku, ta... Zdůraznit rozdíl mezi registračním a kontaktním mailem a jak s nimi pracovat. Doufám, že tady jsem to vysvětlil dostatečně, čili že všichni ten rozdíl chápete. Tak. Ještě máme 10 minut, takže ptejte se, dokud můžete. Já jsem zase jako papáry, nebo jak se dají tak mobil. Byl mi nadhledem o mé kolegyni, která nemá ani počítač, ten já mám, ale jsem stejně blbá jak netky. Byť jsem také hezky předsednictvu. Já nevím, jak určím číslování těch jednotlivých podání na fóru. Protože se mi tam neřadějí číselně a já nevím, který bylo vlastně poslední podání. V rámci Libereckého kraje. Na fóru? No. Číslo jednání, promiň. Jo, jednání, aha. No. Protože se tam i vlastně vzhledem toho, jak je který aktivní, tak se to furt přeřazuje. A jestli je teda nějaký jednoduchý fígl, no to jak to zjistit? No, najít si nejvyšší číslo a... Ne, jo, a tak to mám rolovat teda, jo. To se obávám, že jiným způsobem nepůjde. Jo, když už jsme u toho, tak došlo ke změně předpisu o spisových značkách, protože jsme sjednotili zkratky krajských sdružení tak, aby odpovídaly zkratkám, které používá stát. Takže zhruba v polovině krajských sdružení došlo k mírné změně té zkratky, takže bude nutné, abyste to tedy postupně začali používat v tom novém tvaru. A mělo by to být... No, to právě na to bude, já to, až bude poškolení, tak já to budu ještě vyhlašovat i oznámení k změnu předpisu, ale jinak je to předpis, tady vyhláška o spisových značkách, zde. A a tady
tady jsou teda nové, nové zkratky pro jednotlivá krajská družina. Je to i z toho důvodu, že právě ten nový technický systém a ta centrální správa identit a skupin pracuje s těmi zkratkami, které používá stát, čili abychom to měli jednotně, aby se s tím pak líp pracovalo i automatizovaně. A to tak, Martin, to tak bylo vždycky. Co? To je novinka. Tyhle zkratky, jak jsou teď, tak to je právě ta novinka, že jsme to sjednotili s zkratkami, které používá stát. A můžu se teda zeptat, co znamená zkratka HKK? No to je Královéhradecký kraj v podání státu. To je zajímavé, protože třeba kraj, jako krajský úřad, používá KHK, jo? Takže oni to tam nehodí. No, je to docela dobře hodně. A je to fakt jako takhle? No pokud se Vojta neuklepl. Protože KHK, opravdu. Tak skválně se podíváme, co nám řekne Google. No jo, ale tady máte Královéhradecký kraj Požáry.cz ohnisko hraních zpráv a máte tady HKK Požáry.cz. To se říká oficiálně. To zrovna je to asi, že tak můžu být hasiči Královéhradecký kraj. To by mohli, to je pravda. Ale tam do tím je to hosta. Ale to bylo něco jiného. Je možný, že se Vojta uklepl. Ne, možná si to ověřit. No tak je možný, že se Vojta uklepl, když to přepisoval. No, tak dobrá. Správně. To napadlo. Vojta toho má moc. Zkrátky krajů a okresů, statistický úřad. No prosím. Královéhradecký kraj HKK, nedá se nic dělat. Stěžujte si u státu, Liberecký a LBK. Liberecký je Nepotěšil jsem vás. No, máme tady si pěšný. A jo, bo to je teda potřebuje. To ne, u krkou mě přijde dobrý. Thank you.
to 6 krajů ze 14. Když se ptala na to jednání, to máme který kraj? Nezbývá, než prostě si to projít a hledat nejvyšší číslo, což zatím asi vypadá na tu 40. 41. Právě že to je jako, že prostě musí, někdo se nějaký starší téma odemře, tak ono se vlastně jako přesune nahoru. A tím pádem jako já pak prostě taky si není. By nebylo možný nějak, že jsme u toho, tam vidíš, právě když vyjedeš nahoru, tak tam třeba u toho prvního tématu je takový štíče. To znamená, že to je nějak označené, že to je pořád nahoře. Myslíš tady tohle? No. Jo, to je nastavené jako důležité a tím pádem je to vejš. A to je nastavené při zakládání? To se nastavuje při, ale dá se to... Ten, kdo má jako to možnost založil. To upravovat, což jako jsou v podstatě nejenom ten, kdo to založil, ale celé předsednictvo by to mělo upravovat, tak prostě když poedituje ten úvodní příspěvek, tak by měl mít možnost změnit to vystavení, takže pak by to nemuselo vystavit. No, jde to i zpětně. Připínáček. Jo, jde to právě i zpětně. A pak tam ještě nějaký plamínek, tak to bude taky nějaké. Tady tohle, to se přiznám, že tady jsem zatím fakt nepřišel na to, kdy tam vyskakuje tahle ikonka. Zatím jsem tam v tom nenašel žádný systém. Martine, to je taky v nastavení, a když to tam právě v tom, jak se to nastaví, ta žárovka, tak ten plamínek u nás je to docela častý. A já ti neřeknu teď přesně, jaký je to ten příznak té diskuze, ale je to v tom stejném nastavení. Protože tohle to je oznámení, tohle to je důležité, ale ten plamínek, Ten tam přišel s tou aktualizací, ten tam předtím nebyl a přiznám se, že jsem ještě neměl tolik času, abych to zkoumal nějak zvlášť důkladně a zatím jsem v tom nevysledoval žádnou logiku při zběžném pozorování. A já teda se ještě zeptám na číslování těch jednání. Takhle, když to projíždíš, tak některý jsou očíslovaný a některý ne. Má to nějaký systém, je to v tom spisovém řádu nebo... No, to je především, jako každý jednání má mít spisovou značku. Pokud nějaký nemá, tak jo, čili tady maximálně, jestli je tam něco, co není ve skutečnosti jednání, tak to pak spisovou značku nemá. Tady sice není důvod, aby to bylo zrovna tady, může se to probírat o úroveň výš, jo, ale... No a daj si ty... Jo, ale třeba tady tohle není vyloženě asi jednání, ale je to členská anketa. Takže tam dává smysl, aby to bylo v téhle sekci, aby tam mohli hlasovat pouze členové. Ale cokoliv je jednáním, tak musí mít spisovou značku. Pokud ji nemá, je to špatně. A dají se třeba ty teda vlákna, které to vypadá třeba, že bylo založené ve špatném oddílu. Můžeme to nějak přesunout? Jo, to se dá přesunout a máme ještě tady, no je jedna hodina, ale... Já můžu to nechat po obědě, já se připomenu. Můžeme to nechat po obědě, nicméně to vypadá s tou pizzou. Tak jde o kakrůře. Takže vyražte na oběd a do druhou, ať jste zpátky. Martina, když jsem to má prozba nebo spíš dotaz. Já bych chtěla na hospoda Boleslav, jestli z diváků nebo organizace prostě za zápasy diskuzí a oznamování diskuzí přemístit z toho, co jsou pravší mám na to plán, když se rozhodneme, aby